Trebiti. Repete. Oye, cosa? Ves. No. Ostra. Come ho? Uscirete non pensa? Vale. No, i kaloži. Ještě už zítra nechci pát svýma. Zítra hraje, ne? Tady, no. Je robota. Pane. Pane. To je vaše bota. Pane trenér. Žijete? Já mi nic nevíš. To je pokro. Já se na tebe neutočím, Maru. Jednou piča, naposled. Až když se ukážu, že to máš, nechceš? Nechci. Smrdí ti nohy. Peťo. Budete slavnej, vole. Jak chceš? Nechci. Peťo. Nechceš? Nechci. Co? Nic, podívej. Ty pičo, fuj. Čo? A jaký zasratý! A žádné blé nebude? Peťo, Peťo! Nekulej si to, mám!